Takže čučo lidi, vítám vás Miniko u Let's Playe pro počítače na hru Assassin's Creed 4. Doufám, že se vám bude líbit. Já se vám budu snažit příliš nerušit ukázky, ale nyní se pouštíme přímo v bouři do lodní bitky, takže jdeme na to. Bohužel nic nevidíme, takže se skryjem a střílíme hnedka. Jedna dole a ještě by to chtělo tamhle tu. Taky by mohla být dole. Bohužel vedle, nevadí. Natočíme se zase správnou stranou a střílíme tamhle. Bohužel vedle, ale nevadí. Natočíme se a je dole. Ze strany po nás jdou vlastně tyhle ty menší loďky. A jejda, co to je za pohledy? Tak to nebylo pěkný. To nebylo pěkný, ale... Jo. Paráda. Jedna dole a... Ještě by to chtělo tamhle tu. Na takovou dálku. Nepovedlo se. Pohodě. A počkáme si tam na tu loď hezky. Neměl by to být problém. Zase schováme. Tak a střílíme. Teď. Přímej zásah. A zpomalíme a už budeme jenom střívet. Bohužel, jak vidíte, ta mlha tak toho mnoho nevidíme. No, jak vidíte, tak toho mnoho nevidíme. To je takový blbý slovní spojení, ale bohužel je to tak. Musíme se snažit. Ale tady z začátku ty bitvy ještě nejsou tak obtížné, takže by to mělo jít, jen všude ten kouř, bohužel. Střívet a schováme se. A koukám, že loďka je dole. Takže další ukázka, nejspíše. Musíme počkat, až se nám to načte. A vidíte, loď je zničená. Všem, nejspíše střelný prach nám začal hořet, takže to by mohlo být velmi špatné. Is it dangerous? Edward? Hmm? Privateering, is it dangerous? Wouldn't pay so nice if it weren't. Why not sail with the King's Navy? Earn a proper wage, sail under gentlemen. Sod the Navy's gentlemen. For every shilling I'd earn, the captain gets 600. That's no way to earn a fortune. We don't need a fortune. It's not about need, Caroline. I want food that don't make me sick. I want walls that hold back the wind. I want a decent life. How long would you be gone with these privateers? A year, I reckon. Two at the most. All right. No more than two. Promise me. No, po trošičku delší ukázce se vracíme opět do hry a jak jste asi viděli, tak nejdříve to vypadalo, že vítězíme, ale nakonec teda, jak vidíte, tak nevítězí nikdo, tohle vlastně nikdo, žádná loď nemohla vydržet, všechno na kusy. No. My se
Vydáme ke dnu. Totiž ke dnu, co to plácám, ke břehu. A uvidíme, co to je za ostrůvek. Podíváme se a no, další. Můžete vidět ukázka, ze začátku jich je hodně, ale můžu vás ujistit, že dá už jich tolik není. You don't have that gold on you now, do you? No, jak vidíte, tak jeden z té nepřátelské lodi, nejspíše ten asasín, no vidíte, find the assassin, takže je to ten asasín, se nás pokoušel zastřelit, takže, jak jste viděli, nepovedlo se mu to, jelikož mu buď navlhnul střelný prach v pistoli, anebo došly náboje, to nemůžeme tak jednoduše zjistit, ale s největší pravděpodobností jedno z toho to bude. A už jenom kvůli tomu ho budeme sledovat. Jen teďka nějak. Ajda. Já se omlouvám, já jsem se nějak nesoustředil na hru. Musím se víc snažit. Takže to vezmeme takhle tudy. A jak vidíte, tady ta hra vypadá úplně úžasně. Jenom hned na začátek bych chtěl upozornit, že hra je opravdu velice, velice, velice náročná na grafiku. Takže pokud nemáte výkonný počítač, tak je úplně zbytečný si tuhle hru kupovat, si myslím, protože to vám fakt nepůjde. Je to jenom teda můj názor, ale i já mám občas, tím myslím fakt občas, ale občas se mi to třeba i trošku sekne, takže taky si nemůžu ani mít to na nejvyšší detaily, jako některé jiné hry, takže fakt je náročná. No, ale zpět ke hře, jak vidíte, hra vypadá nádherně, i když ji nemáte na plné detaily. Jinak, tato postava, kterou tu vidíte, hopsat před vašimi monitory, tak ta se jmenuje Edward, ale v průběhu hry budete používat celou řadu krycích jmen, například jako no, teď mi to vypadlo. Ne. No tak tohle nebylo pěkný. Jak jste viděli, tak Assassin není příliš přátelský. Dovolil si na nás dokonce střelit, takže to se mu trpět nebude. Bych si to chtěl trošku zkrátit i nudy. Skákej. A my to vezmeme tohle stranou. Hopla. Tak to nebylo dobrý. Ztrácíme cíl.
Bohužel na to jméno si nějak nemůžu vzpomenout. Jo, Duncan. Duncan budeme používat teďka, v nejbližší době. A vidíte, že toto nebyl až tak těžký nepřítel. Ale teďka sledujte, jak Edward vlastně využije všechno, co má u sebe. Señor Duncan Walpole, I accept your most generous offer and await your arrival with eagerness. If you truly possess the information you desire, we have the means to reveal your answer. Though I will not know your face by sight, I believe I can recognize the costume and influence by your signature. Therefore, come to Havana in peace, and trust that you shall be welcomed as a brother. No, aspoň už máme něco na sebe a nepoužíváme takový ten plavčický hadřík, nevím jak to říct přesněji, ale tady bych řekl, že něco za tím vodopádem je. O, ano, všiml jsem si, takže berem. Tak peněz tady mnoho nebylo, ale není to špatné. A nyní vlastně budeme používat přezdívku Duncan, jelikož chceme vlastně dokončit poslání toho asasína, kterého jsme před chvilkou zabili. A jak vidíme, tak tady máme společnost, nebo spíš oni mají naši společnost, jakož my jsme vlastně vlezli do jejich oblasti, ale bylo by dobré se tam dostat nějak nepozorovaně, takže počkáme, až se tento týpek otočí a pak skáčem. Teď! Paráda, povedlo se. Stalking Zones, takže vlastně nyní se nacházíme ve skrývacích zónách, ze kterých můžeme pohodlně, nebo pohodlně, nevím, jestli to je vhodný výraz. Páni, ti to dostali. Nevím, jestli to je vhodný výraz, ale vlastně dalo by se tak říct, že pohodlně zabít ostatní, jako třeba tohle ne. Vidíte třeba teďka. Tak se nám to povedlo. Ještě by to chtělo... Vlastně většinou je lepší být spíš takový nenápadný, než tam vlítnout a všechny pozabíjet. Myslím si, že to je i takový bezpečnější. Teď by to chtělo, aby se ty otočil a šel někam jinam. No, půjde to? Ráda, povedlo se. Ještě, jak tě zabít? A pojď. Povedlo se. Tak, jak to teďka zařídit? Nejjednodušší bude... máme? Nemáme. Takže jednoduše prostě pobijeme ostatní. Asi tak to bylo nejjednodušší. Pomůžeme
tady tomu chlapkovi. Omlouvám se, že nemám titulky. Tak jo, aspoň víme, že tento přítel, tady nějaké zbytky, se jmenuje Steve Bonnet. A mapa od jakéhosi pokladu. Takže budeme hledat poklad. Moc složitý. Ne, že bych to nezvládl, ale což je tehdy taky možný, ale my si skočíme ještě. Hele, proč to nevylázem? Ano. Počkat, my tam neumíme vylíst. Tam jsou přece ty kořeny a dobrá, tak tam vylezem tudy. Nevím, jestli můžem opustit takhle území mise, ale vypadá to, že ano, že s tím není nějaký větší problém. Vyšplháme hezky nahoru. A někde tady by měl být synchronizační území. Vlastně potřebujeme objevit tuto mapu, abychom našli ten poklad. Takže musíme vyšplhat co nejvýše. A vidíte tamhle, jak je ten orel, nebo tokáně, nebo prostě ten pták. Který ho teďka vyplašíme. Takže tady se synchronizujeme. To jsme měli možná udělat už potom. Já se omlouvám, že jsem to nestihl, ale mám takový pocit. Mapa. Aha, tohle ne. Já se omlouvám. Tohle to jsem použít nechtěl. Takže tady na stromě asi mapku nepoužijeme. Nevadí. Hupsneme zase dolů. Doplavem ke břehu. A mapa. Takto. Ano. Ale my potřebujeme se nejspíše dostat. Čest. Páni. To jsem toho dost vynechal. Tak berem asi tady tu. Ještě skočíme. Aha. Tady skočíme do toho sena. A tamhle máme ještě tu rohličku, takže to taky potřebujeme. V začátku se nám bude hodit spoustu peněz. Ten poklad asi necháme být, myslím, že není potřeba ho brát, i když přece na mě to tak jakože láká. My nemůžeme F-kem nevadí. Já už to nechám bejt, teda ten poklad. Věřím, že by se nám to třeba
povedlo, ale nechceme Boneta nechat na nás dlouho čekat, takže si trošku pospíšíme už. Už tak si to tady nejspíše to čekání úplně užívá, takže to fakt tak ne. Hele. Jo, lezeme. Tak a je to. Hnedka se chopíme krmidla a plujeme. A plujeme. Zatím můžeme poslouchat rozhovor Edwarda a Boneta. O, nemůžeme, protože už nic neříká, nevadí. Takže budete muset bohužel poslouchat mě. Vezmeme to třeba... to už nevytočíme, takže to vezmeme tady zatím... kamenem. Jinak, jakoby, když se tak na to koukáte, tak to, ta plavba vypadá docela složitě, ale... musím vás upozornit, že to opravdu složitý není. Ovládá se to opravdu úplně jednoduše. A... ovládáte to prostě úplně stejně VASD jako vaši postavu ve hře, takže myslím si, že to nebude činit nikomu nějak zvlášť velký problém. Až na mě, jsem málem sejmul tam, tak se přidáme, zvýšíme plachty. Jinak potom později v dalších dílech vlastně můžete mít i svoji vlastní loď. To asi víte, ale taková důležitá informace, že jo? Takže můžete mít vlastně svoji vlastní loď a kde budete mít vlastně i svoji vlastní posádku, kterou musíte naverbovat. Většinou to jsou lidé, kteří mají nějaké problémy a vy jim musíte nějak pomoct. Například jsou zatknutí strážema, takže to jsou vlastně... nějaká verliba. Tak. A cestujeme. Do nových oblastí. Abych pravdu řekl, tak jsem se na tomto ostrovku málo porozhlédl. Ale co se dá dělat? Nebudem to nějak zvlášť řešit. Vidíte, Uplay zase otravuje. Ne, v pořádku, necháme to být. Takže si nás můžeme hezky prohlédnout. Vidíte zase oproti trojce, jestli jste hráli, tak zase tady to prostředí je trošičku jiný, ale už nebudu zase rušit. Tak jo, musíme se podívat nahoru, aby věděla, že jsme v pořádku a normálně. Tak jo, jen tak ještě, no bohužel ještě ne, až skončí ukázka. A už doufám, že může mluvit. Ještě k těm českým titulkům, tak pokud budou nějak co nejdříve ke stažení, protože novou hru si kvůli tomu kupovat nebudu,
znova, tak to by bylo fakt super. A měli byste to v češtině a i ti, kteří nejsou v angličtině až tak zdatní, tak by tomu mohli rozumět. Jinak já už bych zase byl trošičku sticha, abychom občas, nevím jak se jmenuje, omlouvám se. Koukám, Asa, Cínka, Pirátka, vypadlo mi teďka jméno, to se omlouvám. Tak počkáme minutku. Paní si potřebuje něco dohodnout, nevím jak jí říkat. Tak máme aspoň komunikátor, pomocí kterého se vlastně dostaneme do všech místností, můžeme cestovat výtahem, můžeme využívat, nevím jestli to jsou počítače, myslím, že ano. Takže můžeme vlastně všechno už. Jinak, myslím, že to tady vypadá úžasně. Nemusel by být úplně špatný tady bydlet. Tak vyzkoušíme výtah. Vidíte, komunikátor začne, vidíte. Tady to teď takhle mám to tam vedle sebe, takže to vlastně reaguje. A můžeme cestovat, takže přízemí a... Takže cestujeme do patra. A jdem na to. Vlastně ovládáme to pomocí toho komunikátoru, což není špatný. Máme rybičky, koukám. Není špatný, aha, podíváme se. A musíme. Tak. Nebudeme se vyjadřovat. Tak jo, jak se zde slyšeli, pracujeme vlastně na projektu 17, tady ještě se něco dodělává, podíváme se radši, Občas to je docela i vtipný. Tak jo, jak jste mohli slyšet, tady se nám ještě něco dodělává, ale to nebude až tak důležité. Tady máme vlastně vlastní animus, což je úplně úžasný a tady máme koš. Můžeme si dokonce, no tady i něco je. A já se tam chci podívat. Ne, necháme to být. Tady vlastně budeme mít sošky všech důležitých postav ve hře. Vlastně jedinou postavu důležitou, kterou jsme zatím potkali, je naše samotná postava Edward, kterou vlastně známe už od začátku, takže to je nejspíše jasné, že tam bude. A vstupujeme opět do animu a Welcome to Animus Omega, Abstergo Entertainment's proprietary ancestral memory research tool. If you have any questions, comments or concerns about how to operate your Animus console, please contact your project supervisor, Melanie LeMay. You have been registered as part of the Sample 17 project.
Your primary research target is Edward James Kenway, born March 10, 1693, Swansea, Wales. Calibrations complete. All signs normal. All systems optimal. Extra neurotransmitters activated. No, jak jste ještě mohli slyšet, tak Edward je vlastně příbuzný, nevím jak přímo, jaký příbuzný, to opravdu po mně nechtějte, ale je to příbuzný mistra Kedveje, ze kterého hrajete na začátku Assassina Trojky, takže to můžete možná, jako vám to může tak trošičku něco říkat, pokud jste všem hráli, tak to nemůžu vědět, ale blížíme se do přístavu a tohleto je město Havana, takže můžeme plnit náš úkol. Vidíte, jak jsem říkal. Havana. 1715. Teď tady bude půl hodiny mávat. My se asi pustíme v práce. Omlouvám se, jak občas kecám do těch ukázek, ale když vždycky něco nakousnu, tak vždycky, když bych to začal říkat, tak bych to mohl přes tu ukázku zapomenout, takže se to snažím vždycky doříct, jako třeba teďka. No a my si asi půjdeme prohlédnout město, až vyložíme náš náklad. Bude to chvilku trvat, ale jdeme. No. No. Úplně nevím, kam půjdem, ale nejdříve si koupíme asi nějaké ty zbraně, abychom měli jak si bránit. Tady to raději obejdem bloukem. Ne, obejdem. Nevadí. Tak. Vidíte, koupíme si rybu. Jako třeba tuhle. Aha, to asi nemůžeme. Dobře, takže budem Steeda následovat k obchůdku se zbraněmi. Tamhle, jak jsou ty ženský s tím kroužkem nad hlavama, tamhle, nad mojí hlavou, tak tam bude někde ten stánek, já si pospíším napřed, vidíte tamhle. Už se nám to objevilo dokonce na minimapě v levém dolním rohu. Takže si něco koupíme. A koupíme vlastně sety zbraní a koupíme si například tento. Stejně jiný nemáme za úkol. Tak. Co to je tamhle? Tam jsem vůbec v životě nebyl. Půjdeme se porozhlédnout. A synchronizujeme se zase. To se vždycky hodí. My to máme dokonce povinné. Vidíte, že to lezení je zase, řekl bych, že ještě o trošičku vylepšené oproti trojce. Zase vidí, jak vidíte, umíte o velkou část triků navíc.
Takhle asi vychranizujeme se. Tady ta hudba, co jste teďka vyslechli. Hele, hele, tady máme nějaký problém. Ano, skákáme dolů a jak vidíte, Steveovi bylo něco si ukradeno, takže to ne, to nebudeme trpět a týpka chytíme hnedka a já jsem něco chtěl říct a už jsem to trošičku pozapomněl, už jsme skoro měli. Máme ho a zase rychle vypadneme. Stráže si nás bohužel velice, velice rychle všimnou a vrátíme se zpět. Mohli bychom později vybrat i truhly a plno nepovinných misí, ale to teďka necháme být a podíváme se do místní hospody. Nevím, jestli se tomu neříká trošku jinak. To není pěkné. O, tak to bylo rychlé, tak... Tak ale to si teda necháme líbit a... Hnedka spustíme do toho. Zmlátit tyhle týpky nebude žádný problém. Musíme si nejdříve vyzkoušet. Tak. A to nebylo. Pěkné, to se nám nepovedlo. A jeden leží a ještě by to chtělo. A máme tu další pány, kteří to taky chtějí dostat. Ještě tady toho. A ne, není to poslední. A ne. Koukám na špatnou stranu, jsem moc pomalej. A poslední. A je to. Konec. A koukám, všichni samozřejmě, jako by se nic nedělo a samozřejmě to bude na nás, takže využijeme kouřové bomby pomocí šestky. A prásk. A nikdo nás nevidí a vypadneme. Vezmeme třeba tudy. A už o nás nikdo neví, doufám. A použijem studnu jako skrývací zařízení. Ne, to nebylo dvere. Někdo si nás všiml. Ne, vypadni. Musíme se skrýt, jen ještě nevím po někam. A, povedlo se. Aha. Tak to, bohužel ne. Byli jsme příliš nápadní. Takže musíme ještě trošičku jinam. Kudy to třeba vezmu? Třeba tudy. Chtěl by to... Nějaký místo, kam moc lidí nechodí. Tam ne. Hopla. Ne, do bitvy se pouštět nebudeme.
Já se omlouvám, že to takhle protahuju, ale nějak se mi to teďka nedaří jim upíct. Ale teď pokud nevystřelej... Ach jo. Už to mohlo být, pokud by nevystřelili. Bohužel jsou nám příliš v patách na to, abychom se skryli. Takže musíme jenom rychle utíkat. Ale už jsme docela daleko. Vezmu to třeba tudy. Tohle nebyl špatný nápad. Tohle vůbec nebyl špatný nápad. Když na to tak koukám. A už by to chtělo se někam skrýt. Jak tak koukám, tady nejsou žádný moc stráže, takže... A povedlo se. Bohužel... budeme mít jenom 90% synchronizace, ale nevadí. Všechno jsme udělat nemohli. Ale pořád jsme hledaní. Takže musíme ještě vyhledat... Tak. Leží a ještě si berem tohle. 208, to jde. A už jsme anonymní, jak tak koukám. Tam nedoskočíme, nevadí, nevadí. Vezmu to tady tudy. A vezmeme to tentokrát po střechách k dalšímu důležitému úkolu. Zase trohlička. A ne. Ne, my nemáme nic společného s ničím. A hele, ty se jako chystáš. Tak pojď, klidně pojď. No, tady jsme. Pískám, jak to jenom jde a jemu pořád nic nedochází. A končíš. Tak to ale se povedlo docela dobře. Žádný poplach. A penízky jsou opět naše. Takhle po těch střechách, jak to koukám, se jít vyplatí. Protože tady máte všude trhličky a stráže většinou nejsou tak chytří. Jo, my budeme asi hodně daleko, jak jsme utíkali. Další. Tentokrát už budeme, já bych tak nějak jakože trošku nenápadně slezl, tak. A vezmeme to jako každý slušný člověk, hezky, pěšky, po zemi. A vracíme se asi na naši loď. Vezmeme to tady s krátkou. Po kůlech. Aha, tak dobře, do vody jsem nechtěl, ale bohužel... To tak vyšlo, no. Teďka vypadám jak blázni. Dobře. Musíme se tam nějak dostat, já tam chci. A jsme tady, paráda. O, páni. Steve. Koukám, taky není úplně v pořádku. A budeme mu muset asi přinést jeho cukřík, který mu byl ukraden. A nejspíše budeme muset následovat tam ty stráže. Takže jdeme na to. Hnedka jak
budeme moci se pohnout. Pěkně kapuci samozřejmě. A jdeme. Ještě využijem orlí zrak. Já bych vzal... Ano, chápu. Já bych vzal do toho zraku jenom tamhle ty. A už to zase vypnem. A tohle to má vlastně jedinou výhodu, že vlastně je vidíte, i když vlastně jsou třeba za stěnou. Musíme využívat vlastně všechny možnosti, jak si jde schovat. Takže tentokrát s plynem s okolím. Ale naše okolí se nebezpečně přibližuje k našemu cíli. Takže to se mi nelíbí, absolutně. A následovat už teda musíme jenom jednoho z nich, jelikož tam ten se od něj odpojil. Nebo nemusíme? Musíme asi jenom... Musíme... Tak jo. Ještě vezmeme tohodle chlapka, aby nás neprozradil, a vezmeme to ze střechy. Takhle s tím orelým zrakem to není tak obtížné, jak můžete vidět. Ale taky musíte dávat bacha, abyste nebyli přistiženi. Kde už se nám konečně poštěstí? A koukám, že... A tak to se nepovedlo. To teda není vůbec dobrý. Oni se nám vzdalují. Už jsem myslel, že se budeme muset zdržovat s tamtím chlápkem. Musíme fakt přijet do kraku. Protože jinak... Dívej. To není dobrý. Musíme fakt přijet do kraku, jinak... Jinak nám utečou. Dobrý, tady už zase musíme trošičku opatrnějc. Aby si nevšimli, že je sledujeme. A splynujeme zase s okolím. S kým pak můžeme splynout? Ne, nebude to ani potřeba. Tam nechcem. Zase by to chtělo následovat je. Koukám, že se jen tak chytit nedají, ale my ještě nemáme vlastně za úkol chytit. A teď to už bude trošičku obtížnější, protože budeme muset poslouchat, takže budeme muset splývat s lidmi, jak ten půjde. Tak jo, jdem na to. To asi nebylo nutné. Ne. Třeba s váma splynout.
A. Skvělé. Dostáváme se do davu a tam už není problém splynout s davem. Jak vidíte. Můžeme stát klidně poblíž. Hele, je mi líto, ale tomu asi už nepomůžem. Nevím, jestli je už mrtvej, nebo ještě ne. Ale to někdy zjistíme. A budeme následovat kapitána. Jen aby se hlavně neotočil, to by se mi nelíbilo. Schováme se tady a to nebylo možná potřeba. Teďka tady. A stráže, žádný problém. Jen aby nám to netrvalo příliš dlouho. Jen si vás nikdo nesmí. Ajaj. Tak tohle byl asi špatný způsob hry. My jsme měli vykrást mu kapsu a ne to udělat takto. No, nevadí. Ale zvládli jsme to i tak. Ale bylo to těsné a bylo to navíc špatně. Také jsem to nechtěl udělat. Hele, ten klíček. Pravda, máme. Tak když už jsme tady, tak ještě berem tohle. Jednotlivý lidi nevybírám už dávno. Jelikož jsem zjistil, že se to nevyplatí. No a... teďka se půjdeme podívat do této pevnosti. Nebudeme si namáčet naše oblečení. A dojdeme... hopla. A tak dobře, už to nemá smysl. Můžeme si namočit. Měli bychom nenápadně, aby si nás nevšimli stráže. To by nemuselo být dobré, aby nás viděli. Takže kudy to vezmem? Asi tamhle tudy. Zase jsme v nepovolené oblasti. Nevím, kde ten strážce je. Takže se vrátíme zpět. Dovnitř asi to bude nejlepší. Už tak jsem tady udělal poplachu víc než dost. Víc už to snad ani nejde. Tamhle nepůjdeme. Doufám, že nepůjdete sem. Uklidni se, v klidu. Tak jo. Snad už jsem se stráže nějak klidnili. A my můžeme pokračovat v naší práci. Musíme
chceš podat níže. Tady už to není úplně jednoduchý to skákání, jak můžete vidět. Musíte u to teďka už i trošičku přemýšlet. Podíváme jenom tak jako... A tady nikdo není, tak to bereme. Co tady ještě vezmeme? Nic tady není. A jdem tudy. A už plháme nahoru. Tady už máme hlídku. Tak to bylo těsný, takhle jsem to udělat nechtěl. Já bych chtěl, aby tady byl jenom jeden chlap a toho bych mohl schodit dolů. Jen aby si nás nevšiml. No a teď ještě pojď ty. No, samozřejmě. Kam jdeš? Když tady není hlídač, to je přece špatný. Kam pak jsi odskočil ty? On samozřejmě, když bych vylez, tak on se už vrátí. A už se vrací, takže počkáme hezky schovaní a nenou, kde seš? A bereme ještě tebe, tak. A ještě. Tiše, tiše, hezky v klidu. Nevšímáme si. Ještě tě vezmeme. Nenecháme tě tady jen tak ležet. Pěkně ho odnesem. Tak. Bude hezky důstojně ležet. Jak bych to nazval? Puse. Musíme to vzít nějak nenápadně. Ano, takhle by to šlo. Jen aby hlídači na střechách nás nepozorovali dříve, než budeme chtít. Ajaj, tak to nebylo dobré. Ještě tebe. Jen aby to bylo rychlý, tak aby si nás nevšimli ostatní. Aha, v klidu. Nejte si mě. Já tady vůbec nejsem. Jo, hledej mě někde, kde tam jít nepotřebuju. A jdem sem. Paráda, povedlo se to ještě jakž takž v klidu. Tady si vezmeme nějaké naše věci. Tady ta šavle, co jsme si teďka koupili, vypadá, řekl bych, že je fakt dobře. A vytratíme se. Tak jo. Cukřík i naší peštičku, nevím, jak bych to nazval. Máme. A můžeme se vrátit za Steedem. Steed, to je takový zvláštní jméno, no. Necháme to být, nebudeme se tím nějak zatěžovat. Hele, vezmeme to tady tudy. Už jsem myslel, že zase spadneme do té vody. Tak. O co se tam pokoušel? Nevadí. Ah, paráda. Má svůj cukříček a je spokojený.
Mise dokončena, tak se podíváme na synchronizaci. 80. Tak aspoň, že to. Aspoň, že jsme to vůbec dokázali splnit. A to bude pro dnešek všechno. Já doufám, že se vám, to jsem nechtěl, první díl Assassina líbil. Assassina 4 na počítače. Jak jsem říkal, s tou češtinou, tak pokud bude čeština zdarma ke stažení někde, tak si ji stáhnu, kupovat si novou hru i s češtinou nebudu, protože mi to přijde takový zbytečný. Ono i s tou angličtinou tomu jde porozumět. Já se pokusím, pokud by to byla ta možnost, si zapnout i titulky, aspoň ty anglický, protože i tak se tomu dá někdy lépe porozumět. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak se přihlašte určitě k odběru. A jak jsem říkal, tak můžete dát teda i palec nahoru a nebo se něco třeba zepsat v komentářích, pokud vám něco není jasný. Já se s vámi loučím, uvidíme se u dalších videí a čau čau.